správnou diagnozu. Nalezený zlomený kloub zelináře Tobiáše se po první operaci zanítil. Lékaři poznávají, že nastává úporný boj. Ina Jáchymová a Arnošt Blažej se po několika dnech opět zblížili. Ale netrvalo dlouho a Ině se dostane útěchy u jejího bývalého muže Karlasovi mladší. Karlsova mladší pořád hoduje alkohol, dostává v práci výpověď a ztrácí místo elektrikáře. Na jeho místo nastupuje Emanuel Bacigala z Popradu. Při výměně žárovky. Emanuel Bacigala přežije. Bacigala z Popradu, vyklasoval Karlobrusku zo skladu, tu celú bočku za bočku, poškodenú trošku a podali za ciežové za ohradu. Šimičkami už 4 kotúrče, zastavíš Bacigala do púče. Včera v lesku a resku a dneska video kesku, však letu si ťa potom váhu odpúče. Ja to Bacigalu zabijem, ja to Bacigalu zabijem, ja to Bacigalu zabijem, ja to Bacigalu zabijem. Mládeži, že sa im nenačíta brústy kot už na veži. A jeden pětnu Karlobrusku pri úchu, celý život nemám hodiť za ruku. Zatlačil jak Rambo a potom už letí stavbou a vedúceho trafil rovno do krku.